Gotické městské opevnění bylo založeno v polovině 13. století a bylo několikrát upravováno v průběhu 14. a 15. století. Skládá se ze dvou pásů hradebních zdí o délce 1250 metrů, 19 bašt, parkánu, hlubokého příkopu a valu. Z městských brán se zachovala pouze raně gotická věž Pražské brány z druhé poloviny 13. století. Ostatní čtyři brány byly bohužel v 19. století zbořeny. Přesto se kouřímské opevnění řadí k nejlépe zachovalým památkám svého druhu ve střední Evropě a je proto chráněno jako národní kulturní památka.